Ahoj, já tě vítám u instruktážního videa, jak vyměňovat takéto přední nápravy na krystalový, manžetu, anebo pokud máte špatnou tady tuto osku, tak tady tuto osku. Tak vlastně první věc, co musíme udělat, je zvednout celý traktor, aby jsme odlehčili tady této pružině. Až to odlehčíme, tak tady už nemáme řídící tyčku, tak si zděláme tento kulový čep, aby nás měli tuto spodní kus té nápravy volný. Poté si na to potřebujeme takovéto udělat speciální šroubky. Jo. Tady jsou, pozor, je tam jemný závit, není tam klasický závit, jo, takže si na to uděláme takovýto speciální šroub, že spodku si přivaříme buď s jemným a matičkou si to pomaly oddalujeme. Jo, dva aspoň samozřejmě. Jo, takže nejdřív, když si takto povolíme, zděláme tady toto, tak vlastně se nám před námi objeví. Tady takáto, bude tam, je tam takáto. No, takáto pružina. A pak tam bude takýto silen blok. U toho silen bloku měl by být nepoškozený. Pokud je poškozený, doporučuji ho vyměnit. Pokud se nevymění, tak je obrovské riziko toho, že by mohlo dojít k prasnutí té pružiny. Jo? Je to nejčastější věc, proč praská tato pružina, že ten silen blok jde natvrdo, nebo že ta pružina jde natvrdo a nic jim netlumí. Poté, co to vlastně odděláme, ten silen blok, tak se nás objeví takáto matka, velká, a pod tu matkou je taká, kdyby zase menší matka. Když to budete rozdělávat, tak nezapomeňte, tady vidíte dole, že je tam také vybrání, tak oddělat si ze spodku má šroubek a zajistit si to, ať se vám to neprotáčí. A když to budete ještě rozdělávat, tak si to ze spodu podepřít heverem, aby se vám ty matky dostaly výš. No a pak poté, když povolíte tuto matku, spustíte si hever, tak vám se celá tady tato spodní část té nápravy spadne dolů a už můžete si vyměnit manžetu nebo ložisko, když si budete třeba dělat. Jo. A postup je samozřejmě opačný. Dávat si akorát pozor, že jsou tady jemné závity a dodržovat, že ten silen blok, pokud bude prasklý, tak ho prostě vyměnit. Jinak na tom nic extra složitého není. Je to práce, dejme tomu na jednu sobotu. Na tuto velikou matku se buď si můžete udělat takýto speciální přípravek, jak to klíč, vidíte, tam pěkně zapadne, protože sykovkama se nějak dostávat nejde, jo. Teď to mám trošičku přizvedlé. Co tam nedostanete, takže buď se na to můžete vyrobit speciální klíč, nebo stačí obyčejná trubka a navařit si pacičky a povolit to. Jo, když povolíte i tuto matku, tak mám na to udělané asi taky to další speciální klíč. Jo. A tady tu klasickou matku, ale někdo to třeba dělá sekáčem, já na to radši dělám tím klíčem, protože zbytečně netrpí ta matka. Jo. Takže jinak to je asi tak všecko.